co jsem dokázal nahrát. Otázka, jestli za něho můžu převlíct. Nope. Shit. Nemůžu. Tak v tom případě, sorry, ale reset. Což je přeci jenom 1500 je 1500. To se na mě nezlobte, jako. Sorry, ale jako 1500 mít a nemít, ty rozdíl. Doufám, že ty to nenačte tam, kde jsem skončil. No, načítá to nějak dlouho. Ne, dobrý, uf. I knew if I prayed enough, an angel would come to me. We all pray. Což mi připomíná jednu úplně šílenou věc, která tady je v téhle lokaci. Já se k ní dostanu. Byste ji viděli taky, protože to je docela WTF. Garbage lying around and everything. Ale to myslím tady. Oh. Tady. Fucking shit. Hey. Hey my ass. Schováme ho a ukážu vám to podrobněji. Se podívejte prostě. Nějaký oltář a tam jdou obrázky všech lidí, kteří se v Chicagu kdy ztratili snad. S tím, že nějaký trezor a tady socha Panny Marie, no tak jako WTF. Tak trochu. Ti snad prošli pryč. Pevně doufám. Tak, tady je checkpoint. A teď nás čeká trošku šílenější část. Nicméně můžu to udělat tím stylem, o kterým jsem mluvil předtím. Jak už jsem to udělal. Jinak tady můžete mlátit do těch aut, aby začali houkat. Moc jsem teda nepobral, jak by to přesně mělo fungovat, ale... Protože pochybuji, že mají všechny zamčený, no ale dobře. Teď se dívejte, jo. A jestli to vyjde znovu. Chválně, jo. Vidíte se, kam oni střílí. Oni jsou úplně mimo. Já to snad udělám za těch 9000, nebo kolik to je. Dívejte se, jsou úplně mimo. Úplně ale. A je to. Tak o 50 bodů mám víc. I když teď na mě čuměl přímo. Tohle jsem moc nepobral, no. A navíc ještě mám tu. Ještě tu ten důkaz. Tady mám i tudy má. Protože, počkej, já vám to ukážu teda aspoň. Vy jste si nemysleli,
Nebo abyste neřekli, že vás ochuzuju. Tady v podstatě jsem před vchodem do toho nightclubu. On je to spíš nightclub, no. Noční klub. A oni tady v podstatě stojí jeden fízel. Tady nějací ti sekuritáci. Já jsem se nejprve pokoušel jako nějak jako dostat přes ten vchod, ale pak jsem si všiml, že tady nějaká takhle cesta, kde můžete jít úplně suverénně tudy. A potom tudy. Jsem uvnitř. What are you, special? You want to see some titties, you gotta pay. No to si píš, kámo. Hank knows me. Hank always. Now remember, when you get inside the Vixen Club, look toward the bar. Cause Dom, he likes to be where the action is. Nejprve musím na záchody. Oh yeah! Co na mě čumíš, fízle? Hey man, what's up? Oh, pohoda, kámo. What's up, dude? Tohle všechno dělám kvůli tomu, abych měl tu kartu a hned uvidíte proč. Tak, vezmeme si kartu. To mi přijde jako kreslená. Ono je to sice obraz, ale takový ty japonský divný kresby. Z anime japonských. Ne, nechci to cenzurovat. Ten na YouTube nevím, no, jak by to prošlo. Teď vejdu sem. No spíš odemču se to tady. Počkám, až tady ten blbeček odejde. Vezmu si tady pistoli s tlumičem, což je důležitý. Mimochodem, tady si myslím, že kdyby ten týpek šel sem tančit, tak tady byste to mohli sejmout. Tou kouli. To je moje myšlenka, myslím si, že jo. Já radši pohnu. Ne. Sakra. Že bych to prošvihl? Já si myslím, že ne. Myslím, že ne. Uvidíme. Teď už jenom počkáme. Mimochodem to, co vidíte, jo, to je skutečně tak. Můj cíl je někde blízko, člověče. Dneska kdyby byl vedle mě. Ha. Tak já nevím, jak dlouho budem čekat. Takže já jdu radši za ním, ať tady furt nečumíme na jedno místo. Hey, nice bulge. Díky. Máš taky hezkou. Jo, on byl teď na záchodě, jasný. No touching. Už jde? Jo, teď jde možná tančit. Hele, já to zkusím. Zkusím to udělat jinak.
Cože? Hoto? Hoto netrefilo. Já to nechci dělat si znovu, ale... Ale ne. Já jsem totiž dělal tam, jak jsem čekal, no, ale jako první jsem objevil tady tuhle možnost. Jo, jsi jako druhou. OMG. Ty to proběhnu už. No nic, tak chci znovu teda. Já jsem měl počkat, já jsem... No to si píš. Můžete se dívat, ale nesmíte se dotýkat, ok? Tak já tady byl úplně nenápadný, jak budu stát tu automatu. On totiž chodí na tři místa, buď tam nechá tančit tu svou tu, ten private dance, nebo jde tady na záchod, a nebo teďka jde tam, no. Myslím si, že nejlepší způsob je tamto s tou koulí. Kde je to? Tady je. Na druhou stranu já jsem to dělal takhle. A když nejste... Myslím si, že by to mohlo být dobrý. No, mě se to nepodařilo dokončit do konce, protože tam je jednak, že ho sejmete, ale potom, že taky zmizíte nepozorování, což mě se nepodařilo. Je tam, sakra. Už odchází, co? Prdele. Tak jo, já to zkusím udělat teda. Já jsem se tam nedostal rychle, no. Tak a tím to tady prohlídnem. Pak tam půjdu znovu. Nebo já to zkusím s tou koulí. To jsem ještě nedělal. Stop running? Kdo? Tohle potřebuji přiškrtit. No, spíš musím se ho zbavit. Jako tam u toho private dance, tam v podstatě jako ona tam začne tančit a vy ho prostřelíte přes to sklo. Což jo, má souvislost s tím, že když máte tlumič, tak to není slyšet. Teda krom toho skla. Tak já to zkusím udělat, aby to vypadalo jako nehoda. Nic takového, chlapci. Na to je ještě většina z vás moc mladá.